Litoměřická základní škola Havlíčkova je veřejnosti známa jako škola sportovní. Už teď je jasné, že tomuto přívlastku dostojí i v letošním školním roce, neboť se rozhodla zapojit do celé řady projektů právě s tímto zaměřením. Škola se zapojila do ověřování třetí hodiny prohybu navíc, což je vyhlášeno Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, kdy se rozšiřují sportovní aktivity. To je jeden z významných projektů v rámci Ministerstva životního prostředí. Žáci školy vyjedou v jarních měsících na hory, což je další, si myslím, významný projekt se sportovním zaměřením. Z těch dalších projektů je to vybavení dílen a výjezd žáků na jazykový kurz do zahraničí. To jsou asi ty největší projekty, jinak je řada dalších menších projektů v rámci zdravého města, kdy týden zdraví, fair trade, to všechno spadá do aktivit školy. Atletika pro děti je projekt, který běží na škole, kdy nejen v rámci školního roku, ale i o prázdninách s žáky vyjíždíme na letní soustředění do Pece pod Sněžkou. V budoucnu chce škola také zrekonstruovat své sportovní hřiště. Financování by mohla pomoci dotace od Ministerstva školství. Tato myšlenka nezapadla, opět byla oprášena, protože Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy by mělo vypsat projekt, v rámci kterého by bylo možné tuto plochu i s dalším zázemím vybudovat tak, aby celý areál byl víceúčelový pro větší skupinu obyvatelstva.